Pochop, že se můžete jeden druhému vyhýbat, jak chcete, ale mezi vámi je pouto, které vás bude spojovat navždy. Jejich osudovou lásku čeká další překvapení. Ať si ti to líbí nebo ne, jsme bratři. Ví, že Atlas je Ozanův syn. Říkám ti to naposledy, drž se dál od mé rodiny. Láska, rozum, pomsta. Ten muž mi sebral i moje sny o odplatě. Premiérové díly od pondělí do pátku v 16.15 na Nova Lady.